Japonci provedli svůj útok včera v 17.15 zde na Havajských ostrovech. Základna se jmenuje Pearl Harbor. Ztráty amerického loďstva jsou nepředstavitelné. Mein Herr, to je kolosální. Naši spojenci vyhlásili válku Spojeným státům skvělou akcí. To je prostě kolosální. Steinberg, spojte mě s Mussolinim. Chci se s ním rozdělit o svou radost. Rozkaz! Vítězství je na dosah ruky, pánové. Zničili jsme Polsko. Porazili Norsko-Dánsko. Dobili Belgii, Holandsko, Francii. Srazili jsme na kolena celý Balkán. Jsme pány Evropy. A stojíme před branami Moskvy. Zítra vyhlásíme Americe válku. A společně s Japonskem ji porazíme. Za pár dní mě prozřetelnost učiní vládcem světa. Dnes je můj šťastný den, pánové. Vůdče, přicházíme, abychom v poslední chvíli zachránili Velkoněmeckou říši. Před čím? Před bezpodmínečnou kapitulací, která Německu hrozí. Steinberger, vyhodit, degradovat, zavřít a tak dále. Máte štěstí, že mám dnes dobrou náladu, jinak byste šel rovnou ke zdi. Jak prosím? Popletl jsem přistání, přiletěli jsme o 3 roky dřív. Prosím, on není rok 44? Ne. Ježišmarja. Můj vůdče, přinesli admirál Wolfa. Jak to přinesli? Co se stalo, doktore? Našli ho v lese. Šoféra taky. Puls má normální. Chtěl jsem mu narovnat nohy. Ale jedna se ulomila. Trochu pohybuje ústy, ale je mu sotva rozumět. Přepadli. Kělejci? Odneste ho. Vejni!